Ahoj, jmenuji se Kateřina a vítám tě na mém YouTube kanále. A především ti přeju všechno nejlepší do nového roku 2024. Ať se ti splní vše, co si přeješ a hlavně ať dosáhneš cílu, které jsi přece vzal. A protože chceme do nového roku vkročit plný energie se silným tělem a myslí, tak jsem pro tebe vytvořila výzvu 30-denní novoroční workout. Na tomto YouTube kanále, kdo mě už sleduje, ví, že s váma sdílím svůj osobní příběh ke zdravým zádům, jak vnímat svoje tělo a hlavně, jak ho využívat tak, abyste byli zdravě fyzicky i mentálně. Zároveň s váma budu sdílet moji vlastní metodu Katerina Method, která mi pomohla od diagnózy 4. stupně skoliózy zad přes zákaz doktorů až k výhře mistrovství světa v akrobaci na ledě v Los Angeles. Katerina Method funguje po celém světě. Případové studie prokázaly už v předešlé výzvě, že výsledky jsou rychlejší a efektivnější a začali jste praktikovat pravidelně. A vytvořili jste si k tomu pozitivní návyk, takže dneska už praktikujete s radostí. Pokud ještě nemáš osvojenou Katerina Method nebo nevíš, co to je, určitě se na to podívej, protože je postavena na 3 základních principech, které budeme využívat v této 30-denní novoroční workout výzvě. Tvořila jsem pro tebe kurz zdarma, který najdeš v textu dole pod videem v odkazu Katerina Method. V 30-denním novoročním workoutu se zaměříme na posílení jednotlivých částí těla. Budeme se potkávat 10 až 15 minut každý den na podložce na tomto YouTube kanálu. A pokud to myslíš se sebou úplně vážně a chceš do toho dát fakt maximum a začít tento rok totálně fit a hlavně u toho zůstat po celý rok, ne že jenom začneš 2024, vydržíš u toho 3 týdny nebo měsíc a pak to vzdáš, ale opravdu chceš si vytvořit nový návyk, který ti vydrží po celý rok, pak se zapoj i do online programu, kde si vyber program podle sebe, nebo se poraď na mých konzultacích, takže určitě pokračuj ve sledování tohoto YouTube kanálu. Ahoj, vítám tě u 25. dne 30-denní novoroční výzvy 2024. Dneska půjdeme ještě na hamstringy. Minulé lekce jsme se věnovali hamstringům, protahovali jsme a dneska ti ukážu takový malý trik, jaký využívám já pro to, abych měla protažené dolní končetiny. Nemusíš každopádně bláznit, aby si udělal pro vás, to určitě ne, pokud se ti chce, samozřejmě ano, a pro vás má mnoho benefitů, které je skvělé pro tvoje tělo, i zároveň pro mysl a tak dále, ale není to alfa omega. Důležité je, aby jsme jenom měli pružnost celého těla. To je důležité, aby jsme měli určitou mobilitu, prostě když chceme se zohnout a zavázat si tkaničky, aby to nebyl takový problém. Takže aby jsme uměli skoordinovat břicho u toho, naše kyčle a tak dále. Takže jdeme na to. Pojďme si dosednout na zadní stranu podložky a pokud můžeš, tak opět dej svoje špičky na podložku. Uvolni ramena, břicho, hrudník, vtáhni dovnitř. Hluboký nádech. Vytahuj se za korunou hlavy a výdech. Skvělý. Ještě jednou nádech. A výdech. Super. Dej si svoje dlaně před sebe. Zaujmi pozici stolu, ramena od uší. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Super. S nádechem otevři hrudní páteř. A s výdechem pojďme vyhrbit. Tak, pojďme si dát jemně blíže svoje dlaně ke kolenu a vyhrbit se o to víc. Nechoď úplně dozadu, snaž se furt udržovat rovnováhu mezi rukama a kolenama. Zatlač nárty do podložky, aktivace pánevního dna, ramena od uší a s výdechem pomaličku pojďme zpátky. Super. Dej si ruce před sebe, ramene od uší a s výdechem pojďme chaturangu dolů na podložku. Dej si dlaně na úroveň spodních žeber a jdeme rovnou vytáhnout psa hlavou nahoru nebo pozici kobry. Nechám na tobě. Nádech, otvírej hrudník. Dýchej zhluboka, hluboký nádech, výdech. A s výdechem pojďme pomaličku dolů. Pojďme si vzít bločky. Možná jsem to na začátku neřekla, pokud nemáš, vůbec nic se neděje.
Dej si je tak nějak na úroveň spodních žeber. Jdeme opět otevřít psa hlavou nahoru, nádech. Nádech, otevři pes hlavou nahoru. Břicho vtáhni dovnitř. A pojďme s výdechem se otočit směrem doleva a nechat propadnout ten bok. Krásně to protáhneme, od toho máme ty bloky. S nádechem vrátíme zpátky a s výdechem jdeme to samé. Hluboký nádech, hluboký výdech. Vrátíme zpátky a pojďme s výdechem do psa hlavou dolů. Dýchej zhluboka, nádech, výdech. Podívej se před sebe a pojďme několika kroky směrem k dlaním. Vem si bloky, dej si je před sebe a vytáhni se do rovného předklonu. Dýchej zhluboka, ramena od uší a přenes váhu dopředu. Nádech a výdech. Břicho, hrudník vtáhni dovnitř, ramena od uší. A ještě pojďme. Nádech, výdech. Pojďme s výdechem klesnout pánví dolů. A s nádechem nahoru. Výdech, klesni pánví dolů o něco níž. Nádech nahoru. Tentokrát pojďme do hlubokého předklonu. Výdech. Uvolni paže a jdeme. Výdech dolů. Nádech nahoru. Znovu. Výdech dolů. Nádech nahoru. Naposledy výdech dolů. Zůstaň v pozici a vytáhni pozici židle. Břicho, hrudník vtáhni dovnitř. Drž. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Vytahuj, vytahuj. Pět. Spoj dlaně a s výdechem uvolni hluboký předklon. Nádech vytáhni rovný. Dej si bločky na podložku nebo vedle podložky. A pojďme odkročit pravá, levá prkno, výdech, chaturanga, klik, nádech, pes hlavou nahoru, otvírej, otvírej a výdech, pes hlavou dolů. Hluboký nádech, hluboký výdech. S nádechem si připrav levou nožku a vykroč levou nožkou na okraj tvojí podložky. Dýchej zhluboka, hluboký nádech, výdech. Zůstaň v pozici. A s nádechem pojďme otevřít levou stranu, levou ruku. Dýchej zhluboka. Klidně si dej na koleno svoji ručku a nech propadnout pánev. Ale není to pasivní pozice, furt máme aktivní pánevní dno. Nádech, výdech. Nechám na tobě. S výdechem pojď dolů. Vrať zpátky nohu do pozice prkna. Výdech pes hlavou nahoru. Jdeme to samé na druhou stranu. Dej si pravou nohu na tvůj okraj podložky, břicho, hrudník vtáhni dovnitř a pojďme. Buď dáme ruku na koleno, anebo vytáhneme. Dýchej zhluboka. Nádech a výdech. Ještě pojďme. A s výdechem pomaličku vrátíme zpátky. Udržuj břicho, ramena od uší. Vrátíme zpátky, výdech pes hlavou dolů. Hluboký nádech, výdech. Podívej se před sebe, několik kroky dojdi k dlaním. Nádech, vytáhni rovný předklon, výdech kulatý a pojďme obratel po obratli směrem nahoru. Super. Tak, vem si bloky, dej si je na podložku, nechám na tobě. Buď můžeš jenom jeden nebo dva. A pojďme pomaličku stoupnout na ty bločky. Už teď můžeš cítit nějakou rovnováhu. Zkus zůstat v rovné pozici a jenom hledej tu rovnováhu. Aby si nepřipadával dozadu, ale ani ne dopředu. Vtáhni břicho dovnitř, ruce v bok. A teďka pomaličku půjdeme do hlubokého předklonu. Jdeme na to. Nádech a výdech. Pomaličku, pomaličku, nespěchej. Tady je dobrý to, že vlastně ty musíš hledat balanc. To znamená, že tvoje tělo tě nenechá, aby ses uvolnil. Teď máš mnohem víc aktivní pánevní dno střed těla a nohy jsou taky aktivní. Všimni si sám, že máš jemně pokrčené kolena. Normálně máš úplně napli, ale tady ti to nedovolí, protože držíš tu rovnováhu. A tohle chci, abyste se vlastně naučili i sami
bez těch bloků. Běž dolů tak, jak můžeš, břicho vtáhni dovnitř, klidně si tady můžeš dát další bločky, jo, nebo cokoliv. A s výdechem dolů. A teď si můžete všimnout, že protože hledáte balanc, máte zaktivněné dolní končetiny, tak vás to tolik netáhne, jako když jste na podložce. Je to zajímavý za mě, ale je to tak. Dýchejte zhluboka, nádech, výdech. A teďka krásně překlopujete tu pánev dopředu. I kdybyste měli být třeba jenom takhle, to je jedno. Ale krásně hledáte balanc, zatínáte zadek, zatínáte hezky stehna, ale ne takový ty, jak říkám, ty vnější svaly. To když šáhnete, tak je to takový OK. Ale ty vnitřní, jako takový ty vedlejší, to je teď zpevněný. Tak, s nádechem vytáhneme rovný. Pojďme úplně nahoru. Nádech, nádech, nádech. A s výdechem uvolněte. Tak. A teď si sami můžete všimnout, že ty nohy máte takový jiný. Takový trošičku, jak kdybyste opravdu zavnímali svaly, které normálně necítíte. Tak to je to, o čem mluvím, když říkám, abyste zatli ty vnitřní svaly. A ono to zvládneme i bez bloku, i bez toho, aniž bychom museli viset ve vzduchu, ale je důležité s tím umět pracovat. Chce to čas, chce se poznat svoje tělo, svoje ty svaly, nejenom ty hlavní, ale ty vedlejší, ale jde to. Super, tak jo. Já věřím, že jste si to protáhli. Pojďme na začátek podložky. Nádech, vytáhněte paže nahoru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rovný. Dlaně na podložku, odkrožte. Pravá, levá. Pozice prkno. Výdech, chaturanga. Nádech, pes hlavou nahoru. Otvírejte. Výdech, pes hlavou dolů. Teď si i všimněte, že vám to jde trošku lehčej. Jako kdybyste ty nožky měly takový ulehčený, takový lehčí. A s nádechem pojďme přiskočit do poloviny cesty k našim dlaním a rovnou do jogového skvotu. Dýchejte zhluboka, nádech, výdech a jdeme dosednout na podložku. Tak, jdeme rovnou i dolehnout. Dejte pokrčené kolena a vytáhněte svoje chodidla ke stropu, ramena od uší. A stáhněte kolena. Nádech a výdech. Dýchejte zhluboka. Nádech, výdech. Ramena od uší. Ještě pojďme. Pozice takového šťastného dítěte. Tlačte bedra do podložky. Tak, dejte svoje chodidla k sobě a pokud můžeme, zkusme dát chodidla směrem k hlavě a zároveň trošku jemně tlačit bedra do podložky. Tak, a s výdechem pomaličku dolů. Uvolněte. Nechte rozpažené ruce, nožky na úrovni podložky, jdeme na jednu stranu, nožky, hlava na druhou. Nádech nahoru, to samé na druhou stranu. Nádech, výdech. Nádech nahoru. A pojďme přetočit na bok a vrátit se do pozice sedm. Tak, dosedněme. Zavřete očka, hluboký nádech, hluboký výdech. Zkuste vnímat, jak se cítíte, protože jste posilovali i střed těla, tak možná se cítíte víc takový silnější, stabilnější. Dýchejte zhluboka. Spojte dlaně, nádech a s výdechem promrkávejte do prostoru, podívejte se kolem sebe. Skvělé. Já vám moc krát děkuju za tuto lekci. Doufám, že jste si vyzkoušeli, jaké to je mít protažené dolní končetiny s tím balancem, že jsme zachytili ty nejvýtěrnější svaly
a pokračujte v tom dál a těším se zítra opět na podložce. Namaste. Fight, stubborn, even when I'm